Ahoj, děti! Na straně nadepsané e, prázdný čtverec, se pustíme do třetího cvičení. Vidím zde delší zadání, pojďme si ho přečíst společně. Tak jdeme na to. Říkej a napiš písmena m a l. Takže říkat, říkat budete, co je tady na obrázcích, a potom k tomu budete dopisovat písmena podle toho, čím začínají ta slova. Připravíme se interaktivním cvičením. Prosím, vyndejte si ty čtyři pastelky. Fajn, a teďka poslouchejte kolegu a podle toho zvedejte. Pastelku podle kartičky, na které bude písmeno, na které to slovo začíná, jo? Erb. Erb, říkal. E jako erb v ruce držíte, žlutou pastelku. Láhev. Mm -hmm. Modrá pastelka. L, láhev. Lama. Lama, l. Tentokrát máte zelenou pastelku. Ananas. Ananas a motička. Motička, m. Nespěchám na vás. Nevadí. Ementál. Pán říkal, ementál. Aha. E jako ementál. ESO. E jako ESO. Mušle. Na začátku slova mušle je M. Lavička. Lavička. L. Mapa. Mapa M. Já si myslím, že to stačí. Takže prosím, víte, co máte dělat, jestli jste to zapomněli? Přečtěte si znovu zadání, pokud ne, pracujte, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Máte přerušené video? Fajn, děkuji. Tak, jak jste šli? Nejdřív jste to pojmenovali, takže ESO. Co jste slyšeli na začátku slova ESO? E. A E jste tam napsali. Pod tím. Výborně. Medaile. Medaile začíná písmenem M. Motička. M. U anděla máte A. A jako anděl. Aha, to je ten znak, kterému se říká erb, e, a zvětšovací sklo velké je lupa. Začíná na písmeno l. Tak pro jistotu ještě tohle řešení, takže eso, e, medaile, m, motička, m, anděl, a, erb, e, lupa, l. Výborně, máte také tak? Paráda. Odměňte se třeba s majlíkem.